Dobré ráno, dneska je 5.3.2026, je -1, jsme v bylině, takže koukejte na to, dávejte na to pozor, jinak já zapnu topení. A je čtvrtek dneska a prognóza, že má být dneska 11 za slunečno. Takže včera bylo taky stejně takhle po ránu a nakonec večer bylo sluníčko, bylo to na pohodu. Takže musíte být trpěliví, a jinak říkali, že v Drážďanech bylo teplo všude, jenom tady se prostě drží mlha. Takže tak to je. Mlha je. Nic, já zapnu to. Dobrý, auto nastartovaný. Jako. Jinak jsme nějakých 194 300. Zase 2 dny stojí, tak uvidíme. Uvidíme, jestli to pustěj. Určitě to je hodně o trpělivosti. Takže kdo dělá YouTube, tak ví, o čem je řeč. Můžete mít sebe lepší videa, ale stejně, když to YouTube nepustí, takže si to můžete nechat. Tak, já jdu, pak to dotočím vevnitř. Děkuju, zatím hezký den. Takže auto si vrní, světla vypínám, ať se zbytečně ty čočky nepálí. Ale zase jo, to je jenom nějaký můj pohled, takže vy se vždycky poradíte se svým bankéřem. Není to žádná rada, všechno musíte sami, jo, řešit. Tak nakonec ono bude hezky, no. Uvidíme, kam to vytlačíme. Tady je zase novinka, nějaký Red Bull došel.